O víkendu se také hrála v tomto roce poslední utkání stolních tenistů ročníku 2012-2013. Bučovické Bčko v domácím prostředí podlehlo Ačku Orlovic 5-13. V dalších zápasech vyhráli Němčany A nad Bučovicemi A 12-6. Bučovice C vyhráli nad Bčkem Olšan 16-2 a Dčko Bučovic vyhrálo ve Velešovicích nad místním Cčkem 14-4.